Oranžovanu. To je žlutá. To je oranžovaná. Oranžová. Oranžovaná. Fialová. Jedna se fialová. Modrá. Ne. Zamávej, ahoj lidi. Ahoj lidi, jdeme natáčet. A dávejte lajky, když se vám bude líbit tohle video. Odebírejte a dávejte lajky a jo, Newfiku v merch najdete na enjoythemovement.cz. V dnešním videu se koukneme na hodně starodávné fotky a videa, kde je Ariánka maličká, ty fotky ještě nebyly zveřejněny ani videjka. Tak doufáme, že se vám budou líbit, lajkujte, koukejte na to. Ariánka, když byla malá, tak byla hodně dlouho takhle plešata. Ty jsi vypadala jak miminko, že jo, úplný miminko. Jo. Tohle je roztomilá. Maminka si tě spletla s houbou a vzala si tě do košíku na houbách. O, tady na houbách Ariánka měla normálně chill siestu si dala. Máš radši mlíčko nebo tátu? Mlíčko. Co jsi to řekla? Ty mě to... A, vážně? Pamatuješ si, proč jsi tady na té fotce brečela? Brečela. A proč jsi brečela? Protože jsi brečela. Teď nebrečím. Teď nebrečíš. Co jsi tu papala? Už tam tu viděli. Jo, to jsme viděli před chvilkou. Jo. A co to má kolem pusy? Bordel. Bordel. Takový králík. Ty jsi králík? Jo. Zase další zajíček. Zajíček? Roztomilájka. Ale fotka na nočníku, to musí mít každý dítě. On je na houby? Na houbách. Jo. Kdo tam je? Táta, máma a Janka. Správně. On tam nemá zoubky. Kdo nemá zoubky? Táta. Táta nemá zoubky? Ne, má. Má, že jo, tady, vidíš? Jo. A co to má v nose? Bordel. Tady rozkazuje, tady jsi normálně šéf. Já. A tady říkáš, hej, takhle to bude po mém, po miminkovském, já chci mít každý den mlíčko na stole. Tato fotka se mamince povedla. Tady jsi byla na rybách. Tady na té fotce máš takhle velký oči, takhle velký. A já taky mám velký. Koukej, máš velký oči. Tady máš malý, tam máš větší. Ty máš obrovský red, ty jsi tady na bobech. To je sníh to bílý kolem, sníh. Tam tě někdo nechal v přírodě prostě. A ty jsi pak doplazila domů sama? Ježíšmarja. Ježíšmarja? Ty říkáš Ježíšmarja? Na tuhle fotku? OK, může bej. Tady jsi měla úplně jiný tvar nosíku, tady jsi měla ty nosní dírky takhle nahoru, chodila jsi jak čuník. Teď už je máš domů. Já. To seš ty? Co to je za ksichty? Mamince to tady strašně slušelo, ty vlásky, ty šaty. Maminka je hezká. Já taky. Ty taky, ano. To jsme ještě v bytě. Newfie tě sežere, pozor, sežere tě. Tak počkej, tady jsi jak vykulená. Kdo to je? Ariánka. Jak víš, že to je Ariánka? Malá A. Malá A to je? Já chci ještě jedno miminko. Stačí. Táta zkouší s Aikou, jestli dokáže chodit. Pojď znovu. Hezky ty jsi začínala chodit pomalu. Ale bylo trošku brzy na tebe tady. Tady je máma krásná. Tady to mamince hodně slušelo. Jo, co to máš v nose? Nevím. Nevíš? Ne. To bude moucha. Ne. Kaká. Kaká? Tady jsi nechtěla, aby tě někdo fotil, tady ne. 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 Nefoť mě, mami!
Malá A. V brýlí, že? Jo. Fujky, fuj. Tady si tátu trošku poblinkala. Vidíš to? Aj, to si já nablinkala. To si ty nablinkala. Řekni, promiň, tatínku. Promiň, tatínku. Vidíš svůj vlas? Fuj, vlasy se nejedí. To je nejí vlas, to jsou víc. Jo, tak to je v pořádku, pak. Co je to za plešouna? To je to pejsek. Pejsek to je. A co je tohle? Co je tohle? Co je to? Kapka. Kapka? Slina. Mega hlad si tady měla. Vidíš to? Vera! Mňam, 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 já tě sežeru. Co to je? To je u dědečka. To je u dědečka? Aha. To mi řekni, jak si pamatuješ, že tohle bylo u dědečka? Podle čeho to poznáš? Protože je u dědečka. Protože u dědečka. Dobře, je to tak, ale jak jsi to poznala, nechápu. No taky ne. Jak mi tohle vysvětlíš? Ne. Máma nosí brýle? Proč má máma brýle? Protože babička nosí brýle a maminka nemusí brýle. Ano, babička nosí brýle, to je pravda. No. Ale proč má máma brýle? Protože maminka má brýle. Díky za odpověď. Ajka a máma. Ahoj lidi, tady Staňa a vítám vás u dalšího videa. Dneska to budeme zase ten s malou A. Staňa úplně bez energie. Takovej prcek. Malinka tájka. Proč jsi na stole? Protože jsem na stole. Tady vypadáš jak zombík. Já. Co to je? Já. Oh. Táta je krásný na té fotce, že jo? Táta tam není. Malá A. Jo, malá A. Tohle mi jmenuje malá A? A kde je Ariánka? Ty? A tady jsi žrala nějakou, co to je? Co to je? Lahvička? Bonbon? Máš zuby? Jo. OK lidi, jsme na konci videa, my doufáme s Ariánkou, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky o 106! Odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček, bouchněte do něj pořádně. A Newfikův merch, můj merch, tyhle skvělý barevný trička Color Tricks najdete na enjoythemovement.cz. Zvu vás na Tari Workshopy a na Tari Camp. Na Tari Camp! Určitě dole v popisku máte odkazy. Přihlašujte se, dokud jsou volná místa, na nic nečekejte. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších chlupatých videí. Čau! Čak! Ne, čak. Čau. Čak. Čau. Bye bye. Tak to vyřešila po svém. Bye.